nejmajestátnější věc, co jsem kdy viděl. Maslový smajlík. Jsi můj jediný odběratel, který ho nemám. Ale to je fuk. Tak, to je můj první mod showcase. Wow. Tak. Pro ty, kdo nevidí, co je mod showcase, to je, že si stáhnu mod a ukážu vám, co v něm je. A to je všechno. WTF? Tady mi chybí jedna věc. Už ne. Tak. Základ, co potřebujete v tomhle módu, jako mému prvnímu mod showcase. Tak, tenhle mod je vlastně o tom, že vy můžete změnit svůj vlastní vzhled. Maslový smajlík. Sorry. Že vy můžete změnit svůj vlastní vzhled a nejenom změnit vzhled, vlastně se proměnit na nějakou příšeru z Minecraftu. Je jich fakt hodně. Takže, základní věc, kterou potřebujete, je tohle. Tady ze 4 kousků kostí po stranách, 2 kousků glowstoneu po stranách, 2 kusů železa a 1 sněného masa. Fakt nevím proč. A se stvoří tohle. A protože jsem nedůvěryhodná osoba a vy byste mi mohli říkat jako on lže. Jo, on lže. Takže vám to ukážu. Sakra. Nudná scéna. A je to hezký a symetrický. Já jsem jeden ztratil. Takže vezmete 4 kusy kosti, 2 železa, 2 glowstoneu a 1 snělý maso a máte shapeshifting bone. Tak, už mám 2, to znamená, že sem tohle můžu vrátit. Zodpovědnost je pryč. Tak, shapeshifting bone vám umožní... Maslový slang. Jasný. Shapeshifting bone vám umožní kliknutím pravým tlačítkem. Boom. Jsem prase. Opravdu jsem prase. A tohle je seriózní. Jo. Jsem 1 blok vysoký. To znamená, že... ne, já to nedokážu. Nedokážu zničit úžasný máslo. Proto si přijdu kreativu. Aha. Game mod kreativ. A odletím jako prasátko pryč. A koukejte. Měl bych vlastně neměl projít. Ale jsem si 1 blok veliký. Jo, a taky tahle, to je úžasný, ta oslava, že to. A navíc jsem úplně strašně šťastný, že to prase umí lítat. A takže jsem, to je právě moje, ty vado, to je úplně úžasná vesnice. Jak se to úplně vygeneruje, jo, tohle je vyplněný. To je úplně úžasný, jak se vygenerovala ta vesnice. Je první vesnice jsem našel, která nebyla v 20. krajince. Vypadá strašně divně, ale jak je to tady ta úžasná díra. Jak to, ale taky se to fakt jako trochu nevím, jaký blbci by takhle postavili vesnici. Asi 2 forever alone. Myslím, že asi jeden, když to forever alone. No, čo 1 forever alone se mlátí dohnal, jak je naštvaný. A déšť mě kazí. Showcase. Změno jasné počasí a nic. No. Minecraft. Jo. Tak když už jsem v kreativu, tak koukejte. Projdu takhle. To je fakt sexy, protože jsem prase. Kamennou si vyhodím a přepnu se zpátky do survivalu. Tak, co je to další? Tu máme zelenou ovci. Kuřátko, který umí, koukejte. Hop, hop, hop. A to je všechno. Bych dokázal teoreticky do toho vyskočit sem, ale jak už jsem říkal, parkour je pro mě nedosáhnutelný, ale jo, povedlo se mi to. Jo, a taky padá takhle.
že prostě nepadá, že ona se jako snáší, jak máchá těma křídílkama, koukejte se. Úžasný. I gonna kill you. Posedlej kuře, no jestli tomu říká ovce. Posedlý kuře. Jo. Tak. Ghast. Umí lítat. Myslím si, že má fall damage. Nemá. Jak brečí. To je tak smutný. To je fuk. Cave spider. Jo, když dostanete třeba ovci, tak může mít jakoukoliv barvu. A je docela malá šance, že dostanete ze spidera, ne spidera, ale cave spidera, co se mi znamená povedlo. Normálně jsou spideři asi 2 bloky, to, ale nevím, jestli se vecpu sem, protože já bych měl být 2 bloky široký. Jo, jsem 2 bloky široký. U mě je tohle. Líst pozdech. Co byste čekali od toho? No, já bych od něj čekal žádný fall damage. Teď jsem kráva. Teď bych měl být vůl, ale tak... Houbová kráva. Co jste čekali? Vlk. Zase. Co to sakra... Aha, no, tady koukněte, teď kliknu levý myšítko. Vidíte? Zase jsem cave spider, pustý. A už ne. Jsem normální hnusný pavouk. No a takhle klikám doprava, až jsem tady a ukážu vám tu samou věc, jako jsem. Ale taky myslím, že běhá trochu rychlejší než normální panáček, ale potom je tak vypadám, protože je tak malej. Jop. Au, to je kočka, nevím proč to hitlo, protože je taky jeden blok vysoká. Posedlá kočička, tak je to. Silverfish. Taky malá jednobloká nestvůra. Jop. Co se mi zvracet? Hnusná bestie. Squid. Doufám, že jste se někdo kouknul na toho Skydoof Minecraft channel a tak dále. Koukejte. Posedlá... Ani nevím, jak se řekne česky. Posedlá... Squid zní líp. Kdo je pro, tak ať dá like. Moje první video je asi 34 lidí a druhý asi 3. Já jsem to trochu rozdal na Facebooku, jsem to posílal odkaz, takže každý druhý se kouknu, ale nikdo mě nechce vidět. Nemám zatím žádný odběr. A koukejte na to. Hle, tak. Je to posedlá hnusná chobotnice, jak se tomu říká. Můžu být na zemi. Oh, sorry. Zabiju tě. To je tak všechno. To je všechno. Creeper. Tak, Creeper. No Creeper, ten tam je to nový. Enderman je hrozně vysoký, to znamená, že podle mě neprojde dveřma. Ty vada, to je fakt vesnička. Tak ne. Nemám co říct. Snowgolem, který se sobě nechala čáru. No je. Kostevec. Hnusná čarodějnice. I gonna eat you. Já tě budu sníst. A užiju si to. A držím tu kost fakt divně. Jo. Blaze. Hádejte, co dělá. Hoří. I když on mě teď nějak neposlouchá. Zombie. Zombie je tady úplně... Zombie. Slime. Má úžasnou schopnost, že dokáže takhle vyskočit, jak udělá tohle. Myslím, že je tak nějak jako fakt hodně široký, takže... Se neprocpe tady takhle. Ani může projít sem. Tohle je... Hádejte co. Villager.
železný golem. A ještě jedna věc. Jo. Jo a jo, ten umí taky lítat. Můžete jako jednoblokový netopír potloukat světem a fall damage. Obří Ender Dragon. Zase mě kazí. Proč je všechno proti mně? Aha. Tak. Ender Dragon. Jak úplně úžasně se otáčí, když se tak kouknete. Jo. Zabil jsem mrkev. Wither boss. Steve! Fuj, tak, teď si hezky jako Ender Dragon doletím sem, podle mě bych se sem asi ani neměl vejít. Ale asi sem vejde. Jaký paradox. Jo. Tak, to je všechno, co mám chtěl ukázat. Teď vyzvracím mrkev se semínkama nějaká... No sakra. Mistr vblití do vzduchu. Tak, to je hustý, ale když si vezmete tohle a dáte to sem, tak budete moct udělat... Ty vada, už lag, že mi to nedalo, to by bylo hodně velký lagy. Tak, a budete, to je vlastně jedno, jak to dáte. Vedle sebe. Prostě když smícháte tady ty dvě věci, máte Shapeshifting Ability Bone. A ta jde v ruku v ruce s tou normální, jak vidíte. No nebo jak nevidíte. Koukejte, když dám... Počkejte, já se proměním na draka, nebo na vidra, to je fouk, ať kde, ať tady odletím z toho úžasného majestátního... Sorry. Tak z tohle úžasného... už ne. Tak, koukněte, jsem Steve, a když použiju Ability Bone, jo, když si kouknete pozorně na mě Steve, tak mám tady pláštík z toho módu, co jsem si tam neudělal já, protože jsem moc línej si stahovat ten mód na pláštíky. Jsem Steve. Jop. Počkejte. Sorry za vyrušení. Já bych vám to vlastně nemusel říkat, jenom bych jsem třeba zastavil. Tak, sorry, to už je třetí střih, tady mám takovou menší otravnou krizi. No a s tou Shapeshifting Ability Bone můžete prostě použít schopnost daného tvora, třeba Steve se změní na Herobrine. Tak prasátko, to je mi přijde docela zajímavý, dokáže, když kliknete tímhle, vyhodit ze sebe kus opečeného masa. Takže nikdy nemůžete hladit s tímhle modem. To je všechno, co prasátko umíš, na to, že je úplně úžasně jeden blok vysoký a nízký. Tak, ovce, která zase má jinou barvu, předtím byla zelená, prostě se náhodně obarví, z ní se sebe vyhodí, tak, teď už jen dřevo a máte dost na postel. Teď mi tak připadalo, že žlutá vlna vypadá jako máslo, až že máslo je majestátnější a je to máslo. Jo, to je tak všechno. Kuře, tohle je úplně úžasný. A někdy se vám dokáže vyrodit mini, pidi. Tvor, co právě utek, počkat. Nesmím hlavně spadnout sem dolů, jinak by to bylo konec. Tady tam mini pidi, co je právě hajzlu, protože může když skočí dolů. Ghast, no co asi umí Ghast. Půjdu dál od té vesničky chudých lidí, co mají tady nějak divně postavený. Jop, Ghast stří, železo. To bylo nejsnáž nalezený železo, co jsem kdy viděl. Vidíte, já se snažím teď, koukejte. Ghast se sem neprocpe, protože je úplně obrovský. To je další z těch věcí v tom modu. Teď přestanu lítat a prostě... teď jsem to spadnul, jsem se tak... No, můžu maximálně takhle. A teď
nemůžu se hýbat ani nějak jinak, ani do strany pomoct. Ještě, že umí lítat. Tak, další věc to je... Lak, pomoc, lak. Au. Když jsi taky viděl, jak mi zčervenala ta vlna? To bylo hodně divný. Pavouk umí úplně úžasnou věc, to mi strašně líbí, to je úplně nejhustší věc, co tak kdy byla, a to stříhat pavučiny. Ale na jaký vzdálenosti? To je úplně úžasný. A taky s tím rád trápím. A jo, a Spider... Počkejte, nejdřív si... Když Spider to, tak on prostě prochází pavučinama, nemůže se v nich zastavit, mu zpomalit. Ty se na mě tak hnusně koukáš. Tak pojď! Co jsem... Napíše se v historii první, kde se prodá pavukovi. Jestli se vymytá z té pavučiny, rád si od něj něco koupím. Tak. Fakt úžasný. Kráva. To se hází taky opečený maso. Mě zajímalo, jak to dělají, oni jako... Uvolí ze sebe kus masa, když se opečou. Takhle funguje Minecraftova logika. Jako, to si úplně nevím. Tohle se mi taky líbí. Vyhazuje prostě... houbičky. Sorry za to LSD, to jsem si dal. Jasný. To ani ne. Na LSD nejedu. Houbičky. Tak, vlk. Neumí nic, ale no ability yet for this shape. Update is coming soon. Já jsem právě teď zapadlý v blokách. Ne, ježiš, to je super, jak jsem jednou blokový. No, že... Můžete tady zaspamovat obrazovku, jak na Facebooku s těma pupama, hovna, všude byli. Domes to s nás zachránil, už to upadá. No, to znamená, že žádná schopnost pro tohle tvora v updateu může přijít. Teď mě tady hrála písnička, nevím, jestli to slyšeli, ale najednou úplně 0 FPS. To bylo hodně divný, ale ta písnička byla hezká. Tak, kočička, to samý, ale je to prostě... Kočičinka s kočičinkama a má tady posedlá, že si může obrátit hlavu takhle úplně a ještě takhle úplně dolů, že se jí může koukat, že se může sama sobě koukat na prsa, i když žádný nemá. No jo, kočky. Celofree dokáže spoumat. Jo, já jsem na míru milovný, jak dám na normální a... No, na serveru admin můžu takhle štvát lidi. Ty vole, fakt bych nechtěl spadnout. Že moje funguje shift, jo funguje, teď jsem se tak, že nefunguje. Jo, všude jsou vyfišové a... To jsem podělal. A teď všichni po mně, protože jsem hnusná chobotnice, hele. Au. Creeper. Vám dokážu. Jop, hajzle. Creeper je creeper. Bitch. Prostě nekonečno výbuchů, teda samozřejmě se to opotřebovává, ale koukejte. To je úžasná věc, díky který se můžete zabít. Já mám spawn strašně, no docela blízko vlastně. Tak kde pak si vesničko má středisková, hele tady stáhne ta díra, jak půjdu po té díře. Hele to není ta díra, no tak. Steveovo úžasné dobrodružství při hledání místa, kde má dělat mod. Pavučina. No, takže tady už jsem byl. A tady jsem si zkoušel ten mod. Myslím, že byl někde tamhle. Ty jo, vy jste mod showcase musíte užívat. Už jsem tady. No. Je to majestátní. Ujíznou tak nádherně v cobwebu. Super. Jsem si zlomil obě nohy, ale tak běžím dál. Směru na gravitaci. Ují. Z Asedofu Movie, cituji.
Jak se tam dostat do té vesnice? Já jsem tam doletěl, abych řekl pravdu, tak... Fuck. No. Jo, mám nejlepší časy pro mě Herobrina. Bohužel Herobrine ještě nemá žádný schopnosti. To je fakt tak jednoduchý. Tady všechny suroviny se potřebuješ nebo začátku. Za vámi je pavouk! Už toho chytli určitě, že jo? Tak jste v tom chvilku viděli vesničana? Já si má fakt na míromilovnou, protože tady ty zombie jsou fakt otravný. No a to jsem vlastně mohl udělat. No to je fouk. Tady někde je ta moje majestátní díra, ale když jsem tak majestátně spadnul, protože jsem takový majestátní blbec. Super, nejsem mrtvej a... Já teď vlastně... Jo, pavouk. Tak. Tady zatím budu blejt věci, co nepotřebuju. Já jsem sakra sebral 62 hlíny. Ale já jsem 2 bloky, ale no tak. Udělám to jednoduše. Schopnost Endermana. Teleportovat se. Ha, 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 ha. Tak. Pryč. To ne. Stejně s tím je to k ničemu, že jsem Enderman úplně v majestátní, no nic. Tak, co jsem přeskočil? Nic, super. Enderman head po creeperovi, což se docela hodí, když uděláte to stejnou blbost jako já. No, to je fajný na serveru, jsem několik lidí věděl, jak s tím hraju na serveru, že hele Enderman, nebudem si ho všímat. To je tak všechno, co Enderman umí. Snowgolem. Já nevím, že si tím prostě, když kuře umí házet ty kuřecí míčky, vejce, tak proč prostě sněhák nehází sněhový koule? Já nevím, co tím tak dělají, to už asi 3. update, co na to nepřišli. Skoro to taky neumí nic. Vička taky neumí nic. Blaze, majestátní máslové stvoření. Umí tohle. Sice nevím, že Blaze hoří a bolí ho to. On to mělo bolet teď, když jsem ve vodě, ale ne. On ho bolí oheň. Ne, moje máslo je... Ne, máslo, ne. Ještě fireball ublížil mě. Nepřežil bych. Ale je sakra... Neměl umět ještě lítat. Ale on umí lítat. Teda jenom při jedné příležitosti. Ale normálně ne. Jenom při ty příležitosti, kdy máte chuť cheatovat. Tak. Vidíte, předtím tam byl zombík. Tam byl zombík a zombíková vlastnosti se promění v Pigmana. Jop. No, už mě to omrzelo. Tak, slime neumí nic. Ten druhý slime, to je to samý, nevím, že by neměl hořet. A jo, hoří. A to jsem ani nestoupne ten oheň. Tak, villager. Je villager. Jsem villager, to podvopůdovat, ne? Co by měl umět on? Taky nechápu. Jo, Bat, ten umí jenom lítat. Tak, co byste chtěli od netopíra? Sát krev? To by bylo sakra hustý. Ender Dragon dělá to samé co Blaze, až to, že je v majestátním rozměru. Můžu netrefit do vody, třeba by to bylo dost. Viděli jste? Ty vado. To vypadá jak prostě díra do ničeho. Ale ne. Tak. Haha, skořeli. Yep, a Wither neumí tak nic. Ten vlastně rozhazuje jen ty pouštny.
Jako Herobrine. Nebo Steve. Tak, teď se proměním zase na vidra, doletím tam, jako na vidru se zase proměním. Tak a poslední věc v tomhle seznamu je úžasná, tohle normálně shapeshifting bone, shapeshifting ability bone, to je, aby se mohli použít schopnosti, a tohle je univerzální, normální, staromódní shapeshifting věc. No, vyrábí se z 6 diamantů, 2 maslových bloků. Nevím, na věc. Maslo. Tak. A jedný tý shapeshifting bone. To je vlastně užitečná věc celým tyhle. Jak jsem říkal, to je užitečná v celém tomhle módu. Tak, protože jsem nedůvěryhodný. Suka. Tak, jestli jedno z toho spadne přesto, tak se asi... Pane bože! Proč to dělám? Jak se budou všechny diamantíky, moje miláčky. A udělám vám shapeshifting, něco. Tak. Já to máslo nechci dát, to je moje máslo. Original shapeshifting rod. Tak, takhle se to staví. To máslo je moje. Tak, a to vám dá prostě, abyste nemuseli dělat tohle. Chci být pavouk. Ne, já jsem to překryl zpátky. Tak, jsem tady. A ne. Ona mi došla. Došla mi to, ano, protože jste to viděli, že si budete muset vyrábět ty, ale tahle myslím není zase tak rozbitená, tak si udělám netopírem a odletím. Jo, Johnny CZ je netopír. To je blbost, já jsem přece upír. Aha, já mě nedošla, já jsem jí do toho rámečku, ale stejně. To je chytrý. Tak, ne, maslo se nechám, maslo je moje. Maslo je můj milášek. Proč to můžu? Jo, konečně. Všimli jste si toho, že ono to zčerná, když je to dolů. A když to nahoru, jak je to světlý? Střední? Hrozný, střední. To je jako K. Ne K. Možná. Jo, na školku se nezapomíná. Tak jo, ohledně té survival série jsem udělal tu samou blbost, že jsem zase dal ty zvuky úplně megální decibely a belly a normální belly a decibely a megabely a nitrobely a takový máslový belly. Co by tam nevadily. Ale normálně ty ostatní byly, kromě ty máslový, jsou úžasný, byly strašně náhle, že mám zase rupla hlava, jak jsem vysvětlal v minulém videu. Asi takhle. Takže... já chci, aby on měl sát krev. Kdybyste někdo znal toho, kdo vyrábí tohleto, tak tohle by tady odsud měl vymazat a dát upírovi, netopírovi, že umí sát krev. Proč? Co proti mě furt máš? Proč furt chceš pršet? Na nic mi moc, showcase. Fuck you. Jak bych chtěl omezit mluvení prostě v těch videích, ale ten déšť mě fakt sásl. Mohu mluvit prostě jen anglicky. Milášek. Můj prštínek. Příště udělám showcase asi na Ringmo, to je z Pána prstenů, ale nevím, jestli je ta update, když jsem to prostě viděl na 1.3. Když už takhle je ten můj milášek. Stejně bude tohle můj milášek. Můj milášek, můj prštínek. Můj svých prštínek. Svůj prštínek, můj hojský svůj prštínek. Můj milášek. Můj milášek je čistý milášek. Kde? To je také zajímavý, že on je úplně zabudovaný, ale dva milášci, dvoje milášci, mají dva milášky, mají dva milášky, mají dva milášky. Tak, tři mrkve naši, ty svici, kašlu na mrkve. Tak jo, tohle je konec. Nezapomeňte dát like a odběr a nebo cokoliv. No, jak úžasný majestátní, každý má vás, nebo majestátní netopír, majestátní
vypadá fakt fajně. Hýbající se máslo. Posedlé ďáble. Ale furt je to máslo. Tak, ale bohužel není vidět, co drží v ruce. No to je fuk, tak. S Bohem.